Hala In Motion Academy na pražském Žižkově hostila IMACON 2016, největší akci svého druhu ve střední Evropě. Hlavní myšlenkou akce bylo shromáždit parkourovou komunitu pod jednu střechu. Ta událost jako taková tak hlavně slouží jako jam nebo gathering, to znamená, že ty tracery, jako my jako parkouristi si máme předávat mezi sebou zkušenosti. Akce trvala od pátku do neděle. Na programu byly workshopy, setkávání se s novými lidmi a kvalifikace do hlavní soutěže. Ta se konala v neděli a byla rozdělena do tří kategorií. Je to speed contest, to znamená závod na čas, kdy mají soutěžící nějakou dráhu a musí překonat co nejrychleji. Pak skill challenge, to znamená nějaká výzva, nějaký dovednosti, že jim zadáme různý úkoly a oni ji musí splnit. A na závěr style contest, kde vlastně mají k dispozici celou tady tu halu, jak ji vidíte, a záleží čistě na jejich kreativitě, jak se s tím poberou. IMACONu se zúčastnilo 250 sportovců. V České republice je zhruba 1000 lidí, kteří se parkourem baví. Pohyby berou jako možnost sebevyjádření a přirozenost. Já si myslím, že lidi se od přírody nějak pohybují, ale ten pohyb vlastně přešel z lesa a z takového toho přirozeného prostředí právě do města, kde my teď normálně žijeme, a proto my se snažíme přizpůsobit. Takže teď už to není ze stromu na strom, ale třeba ze zdi na zeď. Letošní první ročník přivítal hosty z Velké Británie, Ruska a Francie. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Anna Bahnerová.